Tady žádný nejsou. To není možný. Tato ne, jste tu vůbec. Jo. Furt nic. Hrozně rád vás. Jako jedno pivo jsem, tak chci teďka slyšet. Tátové, jste tu? Ano. No lepší. Tak si zaslouží tu básničku. Tak jdeme na to, děti. Pojďte. Tatínku, táto, já tě moc rád, tě hodit i dneska dám, štěstíčko, lásku, pohodu s námi a v noci vášnivé obětí máme. Tak ukloňte se, děti. A to se určitě tátové nechají zdát. Tak. A my tu máme závěrečnou písničku a tu my všichni umíme, že jo? A rozprostřete se jak sem, tak nahoru. Nemusíte stát jenom nahoře, ať máte místo. A my vám touhle písničkou přejeme krásný, veselý a parádně prožitý prázdniny. Já ještě než se rozloučíme, tak jenom připomínám, že příští týden se v centru neučí. Místo toho máme bursníkové party. V pondělí bude v Sadské na zahradě za knihovnou a ve čtvrtek bude v Radimi na